se toho zalekla, že tam je s ním a to jenom brání. Myslíš? Aspoň jako chtěla zautočit, víš? Jo, jo. To je ono, to je přesně ono. Tam, když Kuba zahraje ten kraťas, tak Míša by měla jít rovnou k té síti. Ne? Nevadí, pojď, Kuba. Bronzo, pěkný. No, ty vole, tak, bolá. Out.